OK, takže já zdravím všichni určitě druhý, tady vítám vás dalších Vampire Survivors, tuhle hru prostě miluju, zjistil jsem, že je v tom mnohem víc kontentu, než jsem si myslel, přidávají pořád další a další update vývojáři. Hodně jsem hrál, vyhrál jsem asi 10 her a podařilo se mi nakoupit si hodně upgradeů, ještě nemám stále všechny, teď jsem všechno refundnul, dobrá práce, rádio. Ale celkově už mám 81 tisíc, já vím, že to není moc, ale lepší než nic. A chtěl bych vám dneska ukázat novou postavu, kterou mám, je to Pugnala, nejde ani tolik o tu postavu, jako spíš o tu zbraň, kterou má. Dáme si mimochodem hypermod, který jsem doteď ve videích nepoužíval, ale v offscreenu a je to s ním fakt mnohem lepší. Může si měnit hudbu mimochodem, jsou to docela bangry, co líbí tohleto, to je. Má takovej rave mood. Tak dáme si nějakou lehkou mapu, library si vezmeme. A mám mimochodem nějaký nový arcana karty, nemám ještě ani zdaleka všechny, ale postupně je získávám. Vezmeme si to, jsme posledně, OK, a tohle je teda ta zbraň, kterou máme, jak se jmenuje Amari nebo já se nepamatuju, mají tady naprosto šílený názvy ty zbraně. Dobře, vezmeme sekeru, protože co jsem zjistil je, když vlastně vy chcete nějaký sekundární augment, jo hele, Aid the Sparrow, to je ono, když vy chcete nějakou jakoby pasivku, nějaký sekundární augment, tak vám se vyplatí si vzít tu zbraň, která je k tomu a pak je větší šance, že vám to padne, vidíte, rovnou vypadl Candelabrador, co je naprosto úžasný. Přemýšlím si ho vzít, protože budu rozhodně chtít i Atraktor a Santa Water a ta šance, že se mi vlastně jako, no hele, eventuálně dostaneme všechno. Vezmeme Candelabradora. A jo, je to teda takové, jsou takovýhle dvě pistolky, jsou to dvě zbraně, jsou dvě samostatné, můžete vidět levo nahoře, ale když je evolvujeme, tak se z nich stane jenom jedna, takže vlastně můžeme předem vzít jednu pasivku navíc a počítat s tím, že můžeme provést extra evoluci, je to docela super, ale každou z těch zbraní vylevlíte samostatně a je hrozně silná do začátku, jako fakt je jako hodně v pohodě, musím říct. Tak vylepšíme sekeru asi, teď to je v pohodě, ať do začátku máme dostatečnou sílu na přežití. A jo, zjistil jsem, kámo, fakt, já jako běžně ve svém volném čase hry nehraju, jo, většinou hraju hry jenom když natáčím videa, nebo grindím přímo pro video, ale tahle ta hra mě fakt mega táhne, mega mě baví. OK, padlo nám School of Maniac, což je nová pasivka, kterou jsem odemknul a jo, dělá to přesně to, co si čtete, je to, co jsem jako to prokletí, jako curse, ale to si chci schovat až pro jiný video, protože kombinuje se s Song of Mana, jestli si pamatujete, takovej ten barevný fancy třpitkovitý pruh, který jsme měli v minulém videu, tak jo, s tím se to kombinuje. Já přemýšlím, máme tady masku a knížku, já přemýšlím, k čemu jdeme dřív a já asi bych to viděl na tu knížku. Gaty a Mary, to není špatný nápad si vzít, protože to můžeme vyevolovat díky té masce, nicméně jo, budeme tady mít teda trochu problémy s managementem místa. GTA Mario vám vlastně vydělá ještě víc goldů ve finále, což je docela fajn. Může vás teda poškrábat, jo, je to přece jenom jsou to kočky, musí teda nedávat bacha, jsou to potvory, jak jste jim úplně ukradený, jo. Jestli jste prostě nepřítel, kamera. Mně se strašně líbí, jak tahle ta hra mě to připomíná třeba určitým stylem Undertale, že je to taková hra, která má duši. Tady můžeme vzít Spellbindera, ale ten nefunguje s Fiera de Tufelo, ani s tou druhou zbraní, ani s tou evolovanou, takže jenom vylepšíme zbraň pro teď. No, jsem chtěl říct předtím, že to je to zcela očividně hra, co má duši, jsou tady takový malý tače, například Labora, což je, myslím, že to si to říkám dobře, což je zbraň, která se evoluuje ze Santa Water. OK, Firewondku, přemýšlím, jestli chci, ale nejspíš ji nechci. Ačkoliv třeba šperát bych chtěl, tak si myslím, že na Firewondku nebude mít úplně místo. Vylepšíme Fair the Sparrow. No, Labora znamená sperma. znamená to doslova sperma v italštině. Je to taková voda živá prostě. Já si myslím, že to je jako ten pan v tom. A nemyslím si, že tuhle hru hrajou jenom Italové, takže většina lidí si to nevšimne. OK, tady si musíme něco vzít, že si School of Maniac. Ale School of Maniac není obecně špatný, jo. Sice nám to zvedne životy nepřátel a jejich rychlost, ale zároveň jejich kvantitu. To znamená, že budeme získávat i víc zkušeností, budeme rychleji levelit. Je to trošku riskantní, ale vlastně je to pasivka, která nás může přitáhnout na potenciálně jednu evoluci, kterou jsem si teda chtěl šetřit pro jiný video, ale vypadá to, že možná ji zažijeme už v tom videu, nevadí. Já bych potom věnoval možná ještě jedno samostatný, protože tohle video je fakt o něčem jiném. No hele, já se teďka snažím teda dostat k knížečce, tak co vezmeme Fiera. Česnek by taky stal za zvážení, ale myslím si, že tady na té mapě ho až tak moc nepotřebujeme. Česnek je kámo skvělý, miluju česnek. On není silný, jo, on je slabý, ale
je to prostě česnek. Mimochodem, já jsem ani nevysvětlil, co vlastně dělá ten hypermod, ale vy jste si to asi pravděpodobně všimli. Všechno je rychlejší. Jo. Jste fast as fuck boy, a nepřátelé jsou taky fast as fuck boy. Je to celý strašně krásný, tak lepšíme znovu Fieru, vezmeme magnet, asi proč ne, kámo, proč ne, pár levelů takhle do začátku si bude hodit, máme tady prvního bose, ten by měl být docela jako růda, tak tohle ani jedno nechceme, to tady na té mapě máme vlastně zadarmo, máme ještě všechny volný reroll, teda jeden, já bohužel nejsem, kámo, ta kočka na ně skočila a skončil, ale můžeme si vzít crown, pro tu šanci, že potom najdeme pentagram, což taky není špatný nápad, pentagram je obecně dobrý, akorát vlastně teďko tím už se lokneme do kompletního loadoutu, protože teďko budeme mít prostor na Santa Water, Song of Mana a Pentagram, jo? Takže to jsou tři věci. Přemýšlím, jestli ta korunka mi za to stojí. Pentagram je dobrý, ale nevím, jestli bych nepotřeboval něco trošku víc defenzivního. Je to riskantní, ale uděláme to, kámo. YOLO. Dostali jsme tři odměny, sorry, že jsem přeskočil tu animaci, já jsem zjistil, že lidi to fakt nesnášejí, když jí přeskakujete, že lidi mají fakt rádi tu animaci, co tady je, sorry, to mě fakt mrzí. Runetracer je tady, Runetracera jsme jaký mohli vzít, ten je dobrý, zjistil, že Runetracer je jedna z nejlepších zbraní, co tady je. A mimochodem, chtěl bych duplikátor a Tyragisu, to jsou vlastně další věci, které teď potřebujeme nutně získat, už teď v ten moment nemůžeme brát žádný další pasivky, už máme pak z pasivky vymaxovaný, teď čekáme fakt na dvě specifické. Přes Tyragisu se evolvují ty naše pistolky, které máme, a nepadáme ani jedno, to je teda trošku škoda. Máme tomu do 7, jo, ale mimochodem, to je strašně super, vy jste ten bullet hell, jak jsou všechny bullet hell hry, tak vy tady jste ten bullet hell pro vaše nepřátele. To je skvělý nápad, fakt geniální člověk, který s touhle hrou přišel. Vezmeme si korunku tady. Jo, teď musíme čekat na velice specifické volby, ale měly by přijít fakt ne moc pozdě, no, řekněme. Tak empty to nechceme, to chceme Fiera level 8, pecka, takže první pistolku máme vymaxovanou. U těch pistolek je problém, že oni vlastně nedávají příliš velký damage, jo. Oni útočejí rychle, mají dobrý pierce, ale nedávají moc velký damage, což mi tentokrát, hle, čtyřlístek. Já zase znamená, že čtyřlístek vám permanentně zvětší, nebo ne permanentně, ale jakoby na tohle playthrough vám zvětší štěstí o 10%. Nevěděl jsem předtím, co to dělám, myslel jsem si, že mám to zvětší nějak krátkodobě, ale ne, do konce hry vlastně mám to zvětší o 10%, skvělý. OK, aid the sparrow, pojď sem. Tak a hele, furt nám nepadá nic moc. Vezmeme Candelabrador, area je super, protože všechny ty střely jsou potom větší a jsou schopný trefit víc nepřátel naraz, to je jako poměrně důležitá věc, tyhle zbraně. Tak a jsme u Toumy, takže tady už musíme počkat, než najdeme naše dvě zbylý pasivky. A doufám, že kámo je najdeme velice brzy, protože začínám být nervózní. A stejně tak vlastně aktivky, že jo. Tak sekera. Já přemýšlím, že jsem měl vzít to prokletí, jestli jsem měl už jako levelit tečko. To je silný celkem jsme. A možná víc animáků by nám mohlo zařídit víc věcí. Tak, 8. level. 8 the Sparrow, ne 7. teprve, 8. třída. Jo, kámo, jsme velmi silní. Líbí. Candelabrador nebo Gateamari. Gateamari budu evolovat až jako poslední věc, takže tam teďko vlastně ty levely za stolik nepotřebujeme. No a ty vole, mizej krásně, je to... Hele, Santa Water, paráda. Tak, to máme jednu věc. Super. Tak, tady bohužel nic. Tak si nejsem jistý, jestli máme prostor na ten duplikátor nebo ne, o kterém jsem mluvil. Ale... Nevím, doopravdy nevím. Okay, tady nic, tak vylepšíme toho skvělého Maniac. Bude chodit ještě o 10% víc nepřátel. Budiš. Myslím, že se s tím nějak vyrovnám. Je to lepší teď než později, až budu slabý. Santa Water. Jo, a ono to teďko doopravdy vypadá tak, že hej, jak bys sakra mohl s tímhle prohrát, ale oni fakt během chviličky ty nepřátelé začnou být mnohem silnější, takže musíme se trochu modlit k RNG bohům. Špenát. OK. Můžeme vzít špenát místo duplikátoru, ale já si nejsem jistý, co je v tomto případě lepší. Myslím si, že to bude duplikátor, ale ta šance, že nám padne zase, může být zatraceně malá a špenát už dostat nemusíme. Já to risknu, vezmeme korunku tečko. A tady nám padl magnet, nějaký free levely. Posem, kam jdeš? Atraktor, pněz, gaty a mary. Okay, tentokrát vylepšíme... Tohle část, kde chodí fakt málo nepřátel a je docela těžký udělat vůbec jako nějaký levely. Rozumným tempem. Taky už máme poměrně vysoký, ok, pořád na nic zbytečného nepadá. Jo, Megaty Amari už má tenhle ten... Ježíš, no, ke mně! Už mají takový ten speciální útok, kámo, tyhle explodující potvory, tak nemám rád.
je schopný vám vzít strašně moc života, no, a je to tady, hele, naštěstí tady na nás čeká kartečko objednaný. Já půjdu, kámo, pro RNG, já chci ten jeden z 10 000 šanci. Chci, aby se to povedlo. Pojď, prosím, tohle je super v tom, že vy můžete hrát jako fakt seriózně, a nebo můžete hrát na zábavu, a teď se to snažím spíše tak jako na zábavu, nebo asi trošku seriózně, protože chci samozřejmě vydržet na těch 30 minut, ale jo. Bezpečná volba by byla vzít si ten špenát a prostě to neřešit, kámo, stát se Pepkem námořníkem, a už si jsem přežil kuře, co mi může zachránit zadek později. Uchrem, všimněte si, jak často mi padají teď kuřata, protože máme to zvýšený štěstí o těch 10%, jo, poměrně je tu znát. Tak jsem tady Runtracer, Korunka, Gaty a Mary, ok, protože vezmeme poslední rank Korunky. Tak máme tady bossa, já radši vezmu tu truhlu a je to z toho důvodu, že mě vlastně může padnout pentagram, a kdyby mi padnul pentagram, tak já se ho budu chtít vzít. Nicméně nechci riskovat, že mi padne zrovna, když budu mít na obrazovce tu truhlu a potom, ups, měl jsem zjistil kuřet. A potom o tu truhlu přijdu. Okej, okay. To vůbec nám nepadají ty věci, co bychom chtěli, máme jako... Máme 3/4 buildu, ale bohužel bez té poslední čtvrtiny to nepůjde, no. Nevím, jestli to dáme. Stone Mask, Runtracer, Knife. Okej, okay, teoreticky můžeme banishnout Stone Masku, protože ji garantovaně získáme vedle, takže bude lepší, když ji nebudeme získat. Zase na druhou stranu, jo, ne, nechceme se spíš bavit Stone Masky. Myslím, že to je rozumnější. Tak. Teď už se nám vlastně nebude zobrazovat vůbec. No a taky potřebujeme to Tyragisu. Jo, tak to jsou... Je docela krutý, že nám nepadlo ještě. Docela se cítím od té hry jako mírně zrazený. Okej, okay, máme Sekiru level 8, to znamená, že za minutu můžeme udělat revoluci, to je zase hezký, jo, ale... Mega bych ocenil, kdybychom mohli si dát jedno Tyragisu. Co by na to? Santa Water znova. Co se to Santa Water dělá bez zdi? Halo? Já už doopravdy chci svoje pasivky, abych se mohl vzít tu knížku a jít někam jinam. Ok, teď na to nabídne 4 věci, ale ani jednu z nich nechci. Spellbinder není úplně špatný, ale nepoužívá se to zbraní, takže můžeme opět něco banishnout. Tentokrát bych to viděl na... Jako Bracer vlastně není špatný, mám pocit, že on možná funguje i s tím. Doporučuji používat Wikipedii, máte tady jakoby kombo a píše vám to, s čím to vlastně funguje. Ok, zablokujeme třeba Plumarolu pro tentokrát, to byl náš druhý banish, takže... Já pak se modlím, ať nám na příští level jako něco už rozumně padne. OK, padl nám pentagram, to je hezký. Pentagram beru, kámo, pentagram je fajn, to je něco, co budeme do late gameu rozhodně chtít. To je obecně prostě nice. OK, můžeme vzít ten špenát, smířit se s tím, že nebude duplikátor, kámo, nebudu to riskovat víc, protože už máme jenom jeden reroll, už nemáme tolik pokusů. A je to teda poslední, potřebujeme to Tyragisu, no, jestli nám jako Tyragisu nepadne, tak budu velice smutnej. Tak, vylepšíme Santowater. Tak pojďme se teďka zaměřit na bose, ať hráme co nejrychlejc a můžeme si z něj vzít naší novou evoluci. Myslím, že první by nám měla padnout Sekera, což je do začátku, to vás v early gameu potáhá hrozně dobře. Dead Spiral, strašně dobrá věc, ale střílej holka, dobrý. Po každý po té evoluci si to dá fakt na čas, předtím než to poprvé se to. OK, zkoušel jsem 3 nové věci a ani jednu z nich nechci. Kámo, kde je Tyragisu? Jako já bych to měl dostat. To je zlý, to je legit jako zlý od nich. Doufám, že nebudu nucený vzít si něco jiného, protože to je celá pointa tohle videa, že jsem vám chtěl ukázat evoluci týhletý zbraně a fakt doufám, že mě nebudou takhle trolit. To by nebylo vůbec hezký od nich. Jak už tam je tam špenát tentokrát. Já když říkám od nich, tak nemám na mysli jakože nikoho konkrétního, to je spíš tak jako... potřebuji mít někoho, na koho hodit svoji frustraci, jestli to dává smysl. Tak jo, Sekera nám teďka tady teda dost ulehčuje život. Myslím, že ještě nemáme 8. level Santa Water, ale... Pentagram vyřešil to, že bychom se museli rozhodovat, jakou evoluci mít za nás. Vůbec jsme nedostali nic, OK. Attractorp, budiš. Protože to není Attractorp na ženy, to by bylo mnohem jednodušší potom všechno. OK, můžeme říct pentagram nebo další Attractorp. Fakt je to ten pentagram, budíš, cokoliv funguje. No a vidíte, že už teď jako moje pistolky bez evoluce začínají být celkem slabý. Kámo! Come on, bro! Proč mi tohle děláte? Wow, OK, to je docela brutální. Shit! Protože to nám kompletně kazí náš run, vzhledem tomu, že my se teďko ani nemůžeme zbavit těch dvou pistolek do jedné, aby se nám uvolnil další slot na zbraň, o kterém jsem mluvil. Oh well, jsem se rád dělat, jdem se zabít. To je nepříjemný. Ani není lehký se teďko jako moc zabít, ono to ani moc nejde. Já jsem teďko ještě zrovna silnej.
Kill me! Já už tady nechci být na tomhle světě! Do it! Do it! Ok, hurá, povedlo se. Ok, u novýho playthrough nepadnul duplikátor, což je hezký, duplikátor dokážu ocenit. Jo, vlastně v průběhu toho ranu potom dostanete druhou arkanu, takže si můžete vybrat svůj sekundární upgrade. Já si vyberu tentokrát tenhle, který mi umožní dávat critical hity sekerou, předtím vlastně nemohla, to myslím, že do té doby mohla jenom kříž snad nebo tak něco, že nice. Jo, máme, ještě tyto hity je snad, labora. Je to prostý slovíčko. Italštině teda. No a jo, jsem znova ve 12. minutě jsem tam, kde jsem byl a opět nemám ty regisu. Nevím, když jsem to zkoušel... Oh, yes, kámo, tak to tohle chci vidět. Ano, ano, kočičko moje. Let's go. Ještě k tomu je strašně, kámo, ten timing ještě k tomu. Tak a super, teďko to rovnou můžeme evolovat, dáme a pánové, teďko přijde začátek konce. Pojďme otevřít truhlu, dostaneme... ano, dvojpistolky s názvem Firji a teď se na to koukejte, jo. Teďko máme lasery, který střílej úplně do všech stran. Čím víc nevyužitých revivalů máte, tím víc jich střílí. Teďko tomu vlastně přibyl ještě jeden. No ale, co je skvělý, když si vezmeme teďko Empty Tome a já si vezmu ještě ty ostatní, které tady jsou, tak ono, vy můžete docílit toho, že ono to nebliká, nicméně to permanentně svítí. Potřebujete nad 40% cooldown reduction, protože máme teďko minus 13, ale jo, ty Empty Tomy, ale počkej, tak tam je jedna, tak pojďme pro ní dojít. Uchrává vlastně, že moje vlastní kočky mě teďko docela zabíjej, takže... Jaký kuře by bodlo, jako nebudu lhát, kámo. Já mám pocit, že ty animáci mi jako toho moc nevzali, ale moje vlastní kočky mi... Moje zkáza normálně, tohle playthrough. No každopádně, jo, tohle je ta zbraně, který jsem mluvil, pojďme teďko levelit Empty Tome rozhodně. Jo, a teď se nám vlastně uvolnil extra slot a můžeme si vzít něco navíc, přičemž já přemýšlím, co by se nám do toho hodilo, jako Magic Wand není nejhorší, ale já bych radši počkal na ten Song of Mana, když už jako máme tu možnost. Zkusím to minimálně. Takhle, tady máme stromáka a to by nám mohlo dát taky evoluci prstínku nebo něčeho. Nebo počkej, já jsem ještě, já mám na level 7, tak ještě nám to dá evoluci prstínku. Uvědom, mě fakt dochází životy. Takže já, kámo, jestli teďko nedostanu, mám vzít Laurel. Laurel vám dá štít proti damageům na nějakou dobu. Nicméně nemyslím si, že je to úplně to, co potřebuju přesně. Jo a hele, máme vymaxovaný tom a koukejte na to, teď už to nezasíná. Ano. Ano, baby. Ježiš, to můžu. Tak řekne, no, musíme teďko jít běžet rychle pro tu masku a jako dává to i rány docela. Runtracer není špatný, ale teď můžu budu brát alternativu. Kámo, já jsem skoro bez životu, mě ty moje vlastní točky fakt zabijou. Prosím, kuře, jedno jediný kuřátko, pro ráďu. Já se snažím vyhýbat těm svým kočkám, ale to nevypadá. Já nemám totiž v těch pasivkách zaplacený skoro žádnou regeneraci. To je to minimální. Okay, School of Maniac je na pětce, což je dobrý i špatný. Ok, teď už nás to nutí si vybrat nějakou věc a nedává nám to příliš dobrý. Tak zkusíme nejdřív Banish na třeba Knife. Jasně no, tak ok, vezmu tu Magic Wandu. Nevadí, to je život prostě, ale občas musíte vzít něco, co není dost tak dobrý. Není to optimální, ale řekl bych, že to ani není špatný. No a teďko pojďme evolovat ještě jednu věc. To je to Gaty a Mary, já nevím, jsem to zmínil, ale ty kočky, my je můžeme, aj, kůře, nice. My ty kočky můžeme evolvovat pomocí té masky, která je na druhé straně mapy, ale tam se ještě chvilku budu muset proběhnout. Ty zvuky jsou teda pekelný, kámo, musím říct, jako... Holy shit. Ale dobře, zatím dáváme. Zatím to je v pohodě. Jako hele, super je, že můžu prostě držet tlačítko doprava a v 15 minutě máme skoro maximální build. Máme ještě teďku dvě evoluce ready před sebou. A tady je boss, tak kamaráde. No a uvidíme, jestli tenhle ten build vystačí na to, abychom... dokončili 30 minut. A musím se přiznat, že když jsem s tím hrál předtím... Hele, Holy Wand, nice. Jo, pet, taky docela OK, jenom nemá prostě obecně moc velký DPSka. Když kolik je levelů. Halo? Co mi zasloužím normálně? Jo,
což měl velký DPS, ale je možný, že jsem neměl prostě správný upgrade. Že je možný, že budu opraven a zjistím, že to má docela v pohodě DPS. Zjistíme, uvidíme, jsem tomu otevřen. Tak, teďko si vezmeme Stone Musk, to je méně známý bratr Elona Muska, je to kámen. A až přijde nejbližší boss, tak snad s trochou štěstí provedeme evoluci. Přestanou nás škrábat naše vlastní kočky, protože musím říct, že je to fakt zatraceně otravný. Já je miluju, já jim dávám prostě žrádlo a veškerou lásku na světě. A oni mi takhle škodí. Opravdu nevděčnost do těch zvířat nezná mezi. Pro mě teď vlastně číslo jedna věc je vyhýbat se svým vlastním kočkám a pak nejspíš přežiju. A oni škrábou na fakt velký ploše. Peníze, yes. No kámo, klasický Vampire Survivors zážitek, musím říct. To je prostě nádherný, nevím, co víc na to říct, dáme, pánové. Je to art. Strašně cením toho člověka, co tuhle hru udělal, protože tak, to je takovej dopaminový stimulant. To fakt jako, to ani nejde jako popsat, kolik dopaminu vám tahle věc jako dává. A jede to tak krásně, čistě, smooth. Miluju. Tak jsem si jistý, já jsem tady, nevím, jestli to předtím dořekl, ale předtím, když jsem měl ty pistolky, tak já jsem s nima nedal 30 minut. Nepovedlo se mi to. A nejsem si jistý, jak to dát, jak jako, co je ta správná strategie na to, protože jsem měl i docela obecně dobrý build. Myslím si, že mi fakt chyběl Candelabrador, který mám pečko a je to širší, ty paprsky, předtím byl takový hodně tenký. Ale i tak si myslím, že můžou být ještě širší a nevím, jak přesně toho docílit. Možná mi chybějí ty správný power-upy, který se jako nakupujou před hrou z menu. Tady bude tady někde boss, jo, tady, on totiž nebyl vidět v tom bordu koček. Tak, ale dokonce tři upgrade, to se ani nesloužil, necháme to. Zatancujeme si, kámo. Oh yes, a máme upgradeovaný kočičky, jak se to jmenuje, Vicious Hunger. Je tam napsáno evolvovaný Gaty Amari, může proměnit cokoliv ve zlato. A je to přesně tak, jak píšou. Koukejte na ty projektily, to je takový černý kuchvalce, černý prostě mraky za očiskama. A cokoliv, čeho se to dotkne, tak ono smaže. Ono to v podstatě maže z XP, který tady jsou teďko na zemi. Ale podle toho, kolik máte procent štěstí, přičemž já mám jenom 20%, což je docela málo, tak ono to proměňuje věci ve zlato. Jo? Koukejte, že mám teďko 4952 zlata. A schválně můžete koukat, jak často mi přibydou, jo, 36, 50, 66, 69, jo, takže mám takovýmhle stylem teďku vlastně přibývá zlato a existují tady tím právě buildy, kdy vymaxujete štěstí, kdy dáte pak jako štěstí na maximum, vezmete si ho jako pasivku a vezmete si i nějaký ty arkana karty. Já zatím mám málo těch arkana karet, ale až se mi podaří získat další, tak vlastně s tím jde dělat buildy, kde můžete za jednu hru našetřit třeba 100 000 goldů, jo. Takže nějaký moje číslo tady jako 5 000 plebských goldů za hru. Možná tuhle tu hru budu mít rekord, popravdě, když na to koukám, jako být 5 000 tuhle minutu je dost dobrý, ale jo, realisticky jde vydělat mnohem víc. No ale 19.20, já to asi tady teďku trochu zrychlím a tak, moc nemusíte čekat, koukat na tohle, i když teda je to fakt nádherný. Tak jo, pojďme se posunout, až to začne být trošku drsnější. Tak mám tady bosse z 20. minuty, tak já vám tady nechám ten experience, ať vidíte, jak se s tím bossem poradím či neporadím. Něco vydržel, nějakou funkci vydržel. Jo, a my jsme dokonce neměli ještě jednu evoluce, ale tak teď máme teprve poslední, teď máme Thunder Loop. Byl to poslední evoluce, co nám chyběla, prstýneček. Ten prstýnek je skvělý v tom, když máte knížku, tak on střílí prakticky pořád, jo. Když slyšíte ty zvuky, jo, z toho by se udělal dobrý song, kámo. To jsou skvělý zvuky, to se mi pak líbí. No, teď napadla třetí arkana, kterou já v podstatě nevyužiju, protože jsem musím vzít, no i když asi využiju, tohle je dobrá, takže oni mám vlastně každých 10 minut, pardon, no, jenom abych to tak jako na začátku, kdy si vezmete jednu, v 10. minutě cca druhou a v 20. minutě třetí a nějaký ty arkany jsou fakt brutálně OP, já mám zatím takový docela Bčkový, i když jako špatný samozřejmě taky nejsou, ale zrovna pro můj build nejsou moc užitečný, jo, jako trvání vlastně na můj build funguje jenom na vodu, na Bora teda. Tak v na 23. minutě chtěl jsem vám ho ukázat, ale bohužel se proměnil v bednu, nevím, co je s ním špatně. Para. Ty goldy tam? 300. Oh yeah. Mám to rád. Mám rád peníze, kámo.
Tak je 25. minuta, teďko přijde mocný čaroděj, dobroděj, nedobroděj, je tady. A bod teďko začne být jako nejhustší, tady těžší část hry. Jsem měl někdo všimnul. Dobrý, čaroděj padl poměrně rychle. Oh yes, kámo, peníze. Ale máme 5 proužků. Už ani nezasloužil, kámo, ne, ale... Všechno to není v té fázi toho levelení, to je možná lepší. To je jako, že vás to potěší víc, teď je to jenom prostě, dostal jsem víc peněz, nice, ale předtím je to like, já možná nezemřu. Jo, myslím, že teďko pro mě bude nejvýhodnější se nehejbat. Pak se doslova přestat hejbat, protože máme všechny věci, které jsou tak hezky symetrický, útočí do všech stran, nemáme vlastně žádnou část našeho kruhu, která by byla nějak slabá. Takže pro nás jako nejvíc problematický je Bora Bora. V podstatě, když nám nějaký moment vypadne, tak jsme na nějakou chvíli slabí. Takže pokud se nám podaří přežít to, tak si myslím, že máme být, že budeme celkově docela v klidu. 26. minuta, já se snažím tak průběžně sbírat ty XP, tak miluju. Labora je strašně super v tom, že vám dává zároveň ten atraktor. A kámo, atraktor do endgameu vydáte, získáte tolik goldů navíc kvůli tomu. A vlastně celou hru, jako, já si myslím, že mě vždycky každý říkal, že Santa Water je k ničemu, aspoň na streamech teda, a osobně si myslím, že je to jeden z nejlepších upgradeů, co můžete vzít, jako, když to vidím, tak to beru. Tak, minuta 27 je za náma, zatím to vypadá poměrně v pohodě, držíme si je furt docela od těla, akorát, ne, začínej se dostávat do mého osobního prostoru, kam, kde se mi to nelíbí. Já vím, že máme jako spoustu zbraní, které drží od nás, ale potřeba jenom nějakou ostrkovací tyčku. Nechci tě vidět. Nejefektivnější zbraň pro tuhletu hru by byla páska přes oči, protože byste prostě neviděli, jaký naprostý mayhem se okolo vás odehrává. A je večer, takže se mi stanovuje obrazovka, sorry. Už je to zpátky hezky modrý, už to není tak začervenalý, ale to vždycky zapomenu. Tak, minuta 27 za náma, 28 je tady. Myslím, že další boss bude až... Bude tady vůbec ještě nějaký další boss, nebo tam to byl už poslední, já se totiž nejsem jistý, ale dostávají se celkem blízko, teďko je na čase, aby nás, jo, ale je tady, je ten jeden dole. Teďko je na čase, aby nás držela fakt ta sperma, italský. Jestli se to nestane, tak jsme prostě dead, jo, ale už začínám dostávat rany a já bohužel nemám ani žádnej armor, nemáme no future, no no future je dobrý i kvůli tomu, že máte armor, ale hele, já se nevzdám a budu fakt intenzivně stát na místě, jako já to nevzdám. Ne, ale pokud máme problémy dát tohle, tak si myslím, že dostat se do úplného finishe bude fakt problém, ale ono to ve finále je celkem jedno. Myslím, že je tady to důsledek, tady si myslím, že by nás třeba krásně podržela Bible. Jo. Nějaká silná víra v Boha by nás tady mohla podržet, protože... No kámo, to je ale hodně čísel, tohle. Numbers, what do they mean? Vyhujem se, ale ne, tady jsem měl být kuře, to byla chyba, kuřátko. Zkus žít, pane, budu ti pak vděčný, že budeš žít dál. Nebo paní, ona to je asi paní, že? Kámo, 45 vteřin, máme dva revivy, nevím, jestli nám to je k něčemu, máme hodně kuřat, kámo. Může ty kuřata jsou jako, kde máme první smrt je za náma a ono to není dobrý, protože v momentě, kdy vy zemřete, tak se vaše pistolka oslabí. Ona je teďko vlastně o jeden paprsek slabší. No nic no, ale jako snažili jsme se a chybilo nám 30 vteřin, jo. Je to úplně to samé, co se mi stalo předtím. To byla naše druhá smrt. A jo, vypadá to, že fakt nejsme předurčený k tomu, nejsme vyvolení. Ne, prostě to nejsme my, kámo. 15 vteřin. Aren Ježíši. Jestli někdy mě máš podržet, tak teď, kámo, tak teď. 7 vteřin. Já se zkusím jako vůbec nehejbat, kámo. Kuře, 3 vteřiny. Oh! Stage completed! Ty vole, s rukou v nose. Takže co tady máme? Wow, největší DPSka měla spirála smrti. OK, to je zajímavý, nejsem si jistý absolutně čím to je. Vůbec, ale jakože fakt netuším kvůli čemu zrovna spirála smrti. Thunderloop, prstýnek 11 000, vidíte to? To je fakt, nejsem si jistý. Witch's Hunger, kočky, hele, Holy Wand, jak jsem říkal, nejslabší 2300, jo. Ta prostě se neoplatí brát nikdy, já jsem ji vzal, protože jsem jenom neměl na výběr. Fear Edgy má 8400.
mohlo mít víc, podle mě, kdybych si vzal ještě trošku lepší ty pasivky. Ale hele, dokončili jsme to. 14 000 goldů, kámo, jsem lovatý jak nikdy. Jo, díky za sledování. Doufám, že vás tato série baví. Mě mega. Je to pro mě absolutně jako nejzábavnější věc, kterou jsem tady hrál za ani nechci říkat tak dlouhou dobu. Takže dejte like a zatím čau.